Ahoj, vítejte na Fun True Lens. Dneska se podíváme po delší době na renovaci Triumphu TR3. Co se vlastně odehrálo po tom, co jsme vyndali ten motor? Pokud si ještě vzpomínáte, v minulém díle jsme vyndávali téměř 300 kg litinový blok motoru. Další práce pokračovaly odstrojováním veškerých dílů karosérie a tím se nám odhalovaly vlastně škody, které napáchala vlhkost a zub času. Vidíte, například podlahy byly hodně zničené, musely se objednat nové části. Dále jsme začali odmontovávat veškeré mechanické díly, jako například řízení nebo přední a zadní nápravy. Zde je vidět blok motoru, který horní hlava se musela svařit. Převodovka, celý rám odstrojený. No a po kompletní demontáži auta byly vlastně veškeré díly karosérie opískovány, očištěny a natřeny základovou barvou. Tady vidíte blatníky, přední část, kapotu, kola byla nově natřena. A další části renovovány, tady vidíte klaxony. Udělalo se na tom opravdu hodně práce. No a již brzy v dalším díle se podíváme, jak vlastně všechny tyhle díly, které jsem vám teď ukázal a renovovali jsme, tak jak jsme je dávali dohromady. Auto je v současné době už téměř sestavené, základní část, podvozek a motor, a zkoušeli jsme ho i nastartovat, takže se určitě dívejte i dál.